Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe kariéry kamionáka v Euro Truck Simulatoru 2. No a dnes budeme pokračovat přibližně směrem na jih. Čeká nás Lotyšsko, Litva, návrat do Polska a to nás tady čeká v nejbližších dílech. Uvidíme, kam a jak se dostaneme, kam nás cesty povedou. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, zdravím, moc děkuji předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit a fouknete mu like, budu vám moc vděčný, díky každému také za odběry, za komentáře, díky všem za vaši pozornost a teď už nezdržujme a pojďme na to. Nacházíme se tady ještě stále v Estonsku, máme 1 670 000 na kontě, tradičně na začátku omrkneme Ivana. Co pak nám dělá? Ivan nám chrápe. Ivan nám stále ještě chrápe a konkrétně na cestě ke své další zakázce, když se podíváme na jeho výpis, tak poslední 92, 45, 30, takové bys měl vozit častěji. Bergen Christianstadt, zdá se solidní výdělek, když si vezmeme, že ještě o 200 km méně než třeba ten Bergen, přitom ten zisk je tady o dost menší. Samozřejmě záleží na spoustě věcí, ale zatím to myslím šlape, jak potřebujeme, pomáhá nám se splácením. A když je řeč o splácení, tak já jsem zmiňoval, že bych se rád zbavil té první půjčky a předčasně ji splatil. Už na to máme, ale ještě potřebujeme nějakou rezervu, takhle bychom přišli o víceméně všechny peníze, které máme a raději, ať tam máme nějakou rezervu, takže ještě něco málo vyděláme a potom bychom se jí zbavili. No a také jste mi psali v komentářích, že když už bych sem tam vozil ty nadměrné náklady, které jsem nedávno vezl, takže bych měl mít pro tyto případy maják, takže investujeme do toho, je takový menší, tady takový větší, řekněme, že vezmeme tenhle a vezmeme ho dvojitě, ať to je trošku symetrické, když už tedy, a to je myslím prozatím vše, potvrdíme, není to tak drahé, takže OK. Nacházíme se tady stále ještě v Estonsku, konkrétně v Pärnu a projedeme se do Lotyšska, do Rigy konkrétně, budeme to mít tady takto krásně a směrem tedy na Lotyšskou Rigu a uvidíme, kam nás potom cesta dovede. 144 000 povezeme jachtu Queen V39 jsem chtěl říct, takže pojďme na to. Tak, pojďme si to nejprve vše nastartovat, nezapomenout na světla a máme už i ten majáček, tak se na něj můžeme podívat, jakže by teda vypadal. Nevím, jestli se aktivuje takto, když... No vida. Takže budeme blikat a zářit široko daleko, nicméně myslím si, že teď není ten vhodný okamžik, takže to pojďme rychle vypnout. Majáček pryč s ním a jinak jsme myslím připraveni ještě trošičku stáhnout okýnko a můžeme vyrazit pomaličku, polehoučku směrem k naší zakázce. Je to 9 kilásků odsud, máme 3 ráno, já myslím, že dobrý, zleva, chtěl jsem říct zprava, nevím, proč jsem chtěl jít doprava, mám i blinker doprava. Stále ho mám doprava, teď už správně. Kamera ještě úplně rozhozená, no tak to nám to skvěle začíná. Drobné zmatky. Ale dobrý. Tady doprava. Na rondlíku. První sjezd. Zajímavé, že tam pojedeme takovou okry... Ojo, ne, ono je to až hodně dále. Vypadalo, že to je hnedka tady za rohem, ale musíme to obět. Kesklin Aria. Dvigajte se prямо, zatím povernite nalevo. Ten frčel pěkně.
Semafory tady ještě nefungují takhle ve 3 ráno. Provoz zatím nic moc nikde, ale moje rychlost je trošku vyšší, než by měla být. Připravitesť k povorotu napravo. Ale budeme se stáčet tady, to vypadá, že je dost nějakých firm. Pojedeme kolem otazníčku, takže i paráda. Nějaký si tady odemkneme. Předpokládám, že to bude asi nějaká agentura. Někdyž kdo ví. Držíte spravě. Jo. Dozvíme se za malý moment. A je to... Je to personální agentura. Ty bývají nejčastější. Všechno dobrý. Držíte se levěji, zatím povrněte nalevo. A budem tam. Povrněte nalevo. Приготовьтесь к повороту направо. Поверните направо. Zdravím autobus. Zdravím autobus. Už jsme skoro tam. Приготовьтесь к повороту направо. Snad to pro nás mají připravené, přichystané. Ať můžeme vystartovat. O, tady jich je. Už na vodě. Ty nejsou pro nás. Ty nejsou pro nás, ale vypadá to pěkně. A už jsem jí, myslím, zahledl, takže... Jak to vypadá? Vypadá to následovně. Tady už se jedna asi bude spouštět na vodu. Tady není moc velký výběr, máme tady pouze jednu pro nás přichystanou. Tak ji pojďme nabrat. Хорошей работы. A můžeme vyrazit. Můžeme vyrazit, kolik teda máme? 3:45. Skoro. Čeká nás 200-kilometrová cesta. Spíše kratší zakázka. Povrněte nalevo. Povrněte napravo. Tady se opět budeme motat teďka. Jedna zatáčka za druhou zpátky. Přigotovte se k povorotu nalevo. Povrněte nalevo. Pokud jste neviděli mé předchozí díly a říkáte si, proč mám ruskou navigátorku, tak jsme se bavili v minulých dílech o tom, že když bude možnost, budu tu navigátorku nebo navigátora přepínat třeba do jazyku podle toho, kde budeme. Vzhledem k tomu, že estonština ani lutyština ve hře nejsou a v těchto zemích se mluví i rusky, tak jsem tady zvolil ruštinu. Приготовьтесь к повороту направо. No. Tak chtělo osmičku asi ideálně. Zatím je to stále prázdné. Za chvilku se myslím, ten provoz zase rozjede. Se lidi začnou probouzet, mířit do práce. A to už budeme z pár dnů pryč. No a teď můžeme frčet. Teď můžeme frčet. Nemůžeme frčet, protože máme stále pajdu za chviličku. Budeme svobodní a pryč z obce. Valga, Lihula a Tallinn. My míříme na Rigu přes hranice. 90, dobrý. Můžeme frčet. Maličku, poločku se nám bude rozednívat, i když ten čas neutíká tak rychle, jak jsem si myslel, že bude. Zase 70 pouze, do 90 jsme si teda moc dlouho užít nemohli. Se tady poslední dobou opravdu vlečeme jako snopel.
A před námi se tam něco děje, teď už máme 90, ale nebudu to teď rychlovat, protože kdo ví, co tam je za průser. Vypadá to, že to je na opačné straně, nějaká ta havárie, či co. A je to tak? Je to tak, jsou v sobě. A vypadá to celkem vážně, bych řekl. Aspoň tedy ta Audina vypadá, že je jako rozsekaná dost. Ale snad budou všichni v pohodě. My tady pokračujeme dále. Jsem zvědav, jak to bude vypadat na hranicích tady. To byla dobrá zastávka, jestli to byla teda autobusová zastávka, taková fajná dřevěnka. Už tady máme opět 90 a teďka opravdu budu muset neustále čumět jenom doprava dolů, protože se to tak zase rychle mění. 90-70, 90-70. Dvigajte se přímo. Že je to masakr. No tak. Zaber holka, vím, že na to máš. Pak máme tady. A zajímavého. 70 opět, jak jinak. Těžko říct. Vypadalo to zajímavé ovšem. To už byli... To už jsme tady? To už jsme na hranici? Je to tak? Latvia? Lotyšsko? Tak zdá se, že my tady profrčíme asi jen tak, v pohodě. Takže... To bychom měli. 150 kilásků, tohle by mohla být rychlá cesta do Rigy. Přesně jak nám hlásá cedule. A 90. Na 10 vteřin možná, protože tady už vyjíždíme do nějaké obce Sala Škrýva. Takže budeme určitě brzdit. Dvigajte se přímo. Projedeme ji, myslím, rychle, ale to nevypadá, že by to bylo něco mega velkého, ale mají tu benzínku po levé straně. Jak to vypadá zvenku? To je celkem tučná jachta. Vypadá, že to je jiný typ jachty, než jsme vezli předtím. Připadá taková maxi. Vypadá to dobře teda. Ale už jsme z obce ven. A můžeme to opět rozparádit. Ta kopečka na tu 11 nám to úplně netahá, ale když dám 9, tak to zase bude moc už. Tak nechme 11, tady se nám to srovná. Ono se nám to zase nabere, zabere. No a jak vidíte, už se nám pěkně rozednívá. Kolik máme nafty? 933 litrů. Pohoda zatím. Tady takové zajímavé nějaké odpočívadlo, parking maličký. Krásné chajdy. A jedem na Rigu. Dobře, tak jako stihl jsi to, ale... Bylo to natěsno. A co vy? Jste všichni v poriadku? Zatím asi ano. Než je ohrozím na životě já? Ty vole... Počkat, zdá se mi to, nebo? Nemám dálkáče, ne? Nemám. Už jsem se lekl, že mám zapnuté dálkáče. Je to dobrý. Podívejte se, kolik je tady těch odpočívadel. Někdy člověk prostě jede a potřebuje a nenarazí na žádné široko daleko a tady je co 5 metrů. Jedno odpočívadlo za druhým na obou stranách. To je zajímavé. A doufám, že už Ivan brzo se probudí, probere a
dokončí svou zakázku. Tady další benzina. Tady to tam klidně taky mohli píchnout třeba nějaké odpočívat, ale myslím, že už jich je tolik. O, a pěkně. Velká řeka. Díky také za vaše komentáře v předchozích dílech ohledně té, když jsme se bavili ohledně ATS-ka, American Truck Simulatoru. Takže díky za vaše zkušenosti se hrou a porovnání různé Baltazers a tak dále a tak dále. Takže díky vám všem. Jasně. To je super, že to funguje dokonce a ukazuje to tu vaši rychlost. A zastávky, maličká vesnička, přes kterou projedem a budeme skoro tam. No, abych to dořekl, tu myšlenku, tak děkuji. A pozor, tady myslím si, že musíme. To vypadá jako pěkně, zrovna vychází to sluníčko, krásně ta řeka. To si myslím volá po nějaké fotce, i když není to nejlepší ani nejhorší. Když to rozmazání dáme pryč, myslím, že to bude lepší. A co ta denní doba? Děláme jednu fotku za sluníčka. Také. Fajn. Jinak mimochodem, pěkně se nám to plní, no, ale myslím, že jsem právě nedávno zmiňoval, že už nemáme moc míst, kam to lepit. Ani zleva se netváří moc značeně. Tak, ale láskyplně hledí tam někde do pravého horního kouta té kabiny. Já nevím, jestli tam je nějaký pavouk nebo co. Každopádně jedem. Paďoch a 70. Malebné chaloupky tady kolem dokola. Co se spánku týče, 6 hodin máme, takže no, to jsem možná neudělal úplně ideálně. Já jsem se měl možná radši vyspat od nějaké té druhé hodiny, probrat se v 10 a teprve rozjet tu zakázku, protože teďka budem muset spát. Ty vole! Já jsem teďka vůbec jsem teďka nevnímal. Prostě jsem kecal o tom spánku, díval jsem se tam na ty údaje, vůbec jsem nesledoval, co se děje na cestě. Úplně mi vypl mozek a najednou jsem málem byl v někom. Ještě to dopadlo dobře. OK, určitě nejedeme na rigu doprava. Zdá se, že ne. Tak ono samozřejmě možná, že to centrum je někde doprava, ale my budeme mířit s tou zakázkou do nějaké firmy. Pleskava! Tak to je městečko pro mě. Uf. Tak málem infarkt, drobná infarktová situace. Benzínek je tady také dost. Na každém kroku. Nějaká. Tady budeme mít nějaké motanice. Dostaneme se do Rigi Tudma a zase pade. Na kolce druhý sjezd. Je to taková pohodička zatím. Сейчас съедьте. 70. Tady ale opatrně, to vypadá jako na prudkou točnu, ať tu jachtu nevysypem. To by nebylo dobré. Asi by to nebylo úplně levné. To potom zaplatit, když ji rozsekáme. Takový nápis velký, Riga. Co nějaká fotka? To taky není úplně běžné. Když tady se nepodaří vybrat asi nějaký pěkný
záběr, rozmazání, pryč. Většinou jste psali, že to vůbec nevadí, že fotím a hledám nějaká zajímavá místa na fotky a tak dále, že je to fajn, takže... Většině z vás to nevadí. Co ale vadí je ta rychlost, kterou jsem přepískl opět a půjdeme ještě níže, protože teď už budeme vyjíždět do města. Tak ne, no, takže jsme si to akorát objeli. Já myslel, že budeme někde tu jachtu zavážet někam úplně mimo město. Cože, 80 bychom vjeli do Rigi a ze 70 to vletělo na 80. Dvigajte se přímo. Tak to je zajímavé, upřímně. Nečekal jsem to, ale budíš. Tak 80 teda, no. No a utíká to rychle. 5 hodin do spánku. To je možná ještě na jednu nějakou zakázku, měli bychom stihnout. A můžeme jet. Tam vidím nějakou špici obrovskou něčeho. Jmenuje nějaký vystíláč nebo... Happy Waiter Restaurant, OK. Ještě jedem rovně. Předčasně jsem chtěl zatáčet a zase tam bude... To vypadá, že to bude možná nějaké... jak se tomu říká, to vyhlídkové místo. I když nevím, jestli tam budeme moci někde zastavit. Vypadá, že to tak je na cestě přímo. Snad tam bude nějaká možnost. Že ty agentury a věci různé mývají svůj plácek. A tamhle je vyloženě ten otazník v takovém osamoceném místečku, kde nic není. Držíte tramvaj! Zatím povrníte napravo. Hezky. Teď už stačíme, ale chytneme zase červenou. Povrníte napravo. Pokud nebudeme mít štěstí. Nebudeme mít štěstí. OK, ne, tak to tam je vlevo někde, no tak to nevím, to je tam tak mrňavé, že to s návěsem tam asi se neprocpeme nijak. I kdyby to bylo na krásně vyhlídkové místo a bylo nějaké perfektní. Tak se pojďme podívat. Vlezem se tam nějak? Jo, to by mělo být dobrý. Ale to není vyhlídkové místo, to je personální agentura. Shit! Shit! Není to Karel zase? Ne, to není Karel, ale nějaký zloděj. Vybírá tam schránky. Uf. Tak to byla fuška, to byla fuška. To raději. Nechtějte vidět, ale povedlo se mi nakonec. Po mnoha a mnoha letech úporné práce z toho místa dostat nějakým způsobem. Doufám, že to mašina přežila, doufám, že to jachta přežila, že bude vše v pořádku. Jo, ještě si málem lízneme do cedule. Přigotujte se k povrotu napravo. Dneska je to průser díl, dneska je to průser díl. A tady to bude další průser, že to tady to nestočím tak, abych zároveň se vlezl dovnitř a abych zároveň nabral tu ceduli, kterou musíme nabrat. To prostě nenávidím, úplně absolutně to nenávidím. A určitě bychom neměli... Chtěl jsem říct, určitě bychom neměli volit to těžké couvání, protože teďka, jak jsem nervózní po tom, co se všechno semlelo, to určitě nedám. A já jsem to nechtít odklikl. Takže nevím, jestli se tady vůbec vlezu nějak. Poškodilo se to tam. Už jsme vevnitř aspoň. Tak se tu pojďme... Tam jsou vlaky nějaké. Hezky. Tady nebude dost místa, abych se tu nějak namotal. Takže to bude průšvih, si myslím. Měl jsem to vyřešit spíše. Takže bych si tam...
Tak co ty, Mrško, jak jsi na tom? To nevypadá jako na první pohled zlé, si myslím. To by se teoreticky dalo možná nějak spíchnout. Jsme tam. Pojďme jachtu odevzdat. A uvidíme, jakou pokutu budeme platit, nebo kolik nám respektive strhnou. A bude to bez 1% poškození, je asi s přimouřenýma očima v pořádku. A nebo si to všimnou až později. A to už budeme pryč dávno. Skoro úroveň 10, 144 tisíc. To myslím jde. No a tolik teda k naší první zakázce do Lotyšska. Pak tady máme spoustu možností. Ventpils, Liepaja, Daugavpils mi myslím někdo doporučoval. Projet to všechno určitě nezvládnem, ale otázka, co vybrat. A jak je to s tím spánkem ještě? No a když už jsme... Pozor. Tady máme další pruser. Oj. OK. Tak... abych to dořekl. A! Akorát zelená. Přišla nám vod. Když jsme teda vezli tu jachtu sem, tak navážeme a povezeme další, nebo možná úplně stejnou jachtu o kus dále. Je za hodně dobrou cenu, to prostě tomu nešlo odolat. A navíc je to jakoby relativně dobrým směrem, který nám vyhovuje. Takže tak. Třicítka tady. Pojďme si pro ní sjet, vypadá velice podobně jako ta, kterou jsme vezli. Myslím, že to bude možná jakoby ten stejný typ, asi to není stejná. Pochopitelně jachta, ale stejný typ, i stejně zbarvená. Mohli třeba, já nevím, tam dát nějaký náhodný generátor a prostě mít tu jachtu a aby se jim měnila třeba barva. To už jsou takové blbustky, takové nepodstatné detaily, úplně si myslím. Buďte vnímatelní. Je to úplně jedno. A vyrážíme tak, že to zkusíme zvládnout bez spaní a dojet tam teď. Mohlo by se nám to podařit. Bude to natěsno dost. Bude záležet, jak rychle se vymotáme z rigy. Přes semafory především, které by mohly celou tu misi zhatit. Pokud to máme stihnout, takže uvidíme. Jo, máme rezervu zhruba hodinku, takže já věřím, že nám to akorát vyjde a krásně dojedeme, kam potřebujeme. A sledujte teďka tu zelenou vlnu, kterou chytíme. Pojď. Dobrý. Máme to, ale nemáme to, protože to Mitsubishi se tady zastaví. Všichni si dávají přednost, jeden dává přednost druhému. Takže tak. Myslel jsem, že to projedeme, samozřejmě i druhý pruh byl rovně, takže kdybych byl v tom druhém, tak bych se tomu vyhnul, ale to jsem nemohl čekat, to je zarostlé pěkně ten úsek pro tramvaje, koleje. To je až takový golfový trávníček. A i tady dobrý. A máme zelenou. Pojďme už si ale sjet. Bacha na ty koleje. Bude kodrcat možná trošičku. Všude tu mají reklamy a billboardy na nějaké pici a na nějaké žravky.
až mi dělají chutě potvory. Sledujte, zase to vyjde, zase to vyjde, zase to vyjde, úplně luxusně to vyjde. Jo, natěsno. Natěsno, natěsno. Koukám kolem, jak to tady vypadá všechno. A tady ale myslím, neprojedem. Projedem, ještě to blikalo. Stihli jsme to akorát. No a loučíme se s Rigou, alespoň prozatím. Tak. Tudy jsme přijížděli, myslím, ano, tady se loučíme i s tou, i s tím nápisem. A tady budeme ale stáčet opačným směrem, než kudy jsme přijeli. Tallinna, Ventspils a Kaunas. O Kauna, ale myslím, že Kaunas. Ale Kaunas je, není Kaunas v Litvě? Takže to bylo asi něco jiného. To je vedlejší, ale... Máme tam nějaký otazníček po cestě a to už je jako mimo město, tak to už by neměla být tentokrát. To už by neměla být tentokrát ta agentura nebo nic takového, ale kdo ví? Člověk nikdy neví. Co nás tu čeká a nemine. Objevil si nové vyhlídkové místo a samozřejmě bude pro mě nějak nepřístupné, bude na opačné straně. Nebudeme se tam moci nějak dostat, to asi neklapne úplně. Jako teoreticky tady můžu odbočit tam. Ty vole, já věřím, že toho budu zase litovat, já věřím, že toho budu zase litovat. Teď tu máme provoz jako kráva navíc. Ani tam nejde vidět přes ty stromy do toho kopce, jak tam, jak to tam je s provozem, vypadá to teďka. Dobře. Tady ještě stojí frajer, já si potřebuju najet tak, abych potom mohl vyjet, tak se pojďme podívat, tak se pojďme podívat. Konečně jsme narazili na jedno. A vodní elektrárna Riga, OK. Rigos Hes? Rigas Hes? Si vidím dobře. Je tamhle, aha. Taková menší teda to vypadá. Ale je fajn, že i takové věci tady jsou. Že to nemusí být prostě vyloženě po každé nějaký hrad nebo věž nebo prostě zámek nebo něco takového, že prostě je nějaké různé přehrady a tvrz, elektrárny a menší či větší blbůstky. Tohle vypadá také velice zajímavě. Hned je ten svět prostě trošku reálněji vypadající a působící, když ním projíždíte, když to prostě vypadá takto. Tak, to bychom měli. Vyhlídka je za námi. Tak se pojďme odsud nějak vymotat. Je tam výjezd, doufejme. Měl by být. Vlezem se tady všude. Místa. I pro tři kamiony. Proč mě to teďka navádí do... Navádí mě to doprava. Ale vyřešíme to tímhle způsobem. Ono mi to tam chtělo navést na ten kruháč zpátky a tam se vytočit. No, zvládli jsme to tímto způsobem. No a 8 ráno. Trošku jsme se zdrželi. Časově už to je natěsno tentokrát. Můžeme ještě se zkusit podívat z fotorežimu. V rychlosti. Nádrž. Zajímavá. Pěkně, pěkně, pěkně.
Pravdu si tady libuji v té změně rychlosti. Сейчас съедьте. Zkouším sudé převody tady na tu jachtu. Jak se s tím pojede? OK, asi. Tady máme dlouhý, rychlý úsek, pokud se před náma nic nestane. Tak. Uvolnili nám cestu. A můžeme frčet. Nemůžeme, zase se z 80 bude zpomalovat na 70, já už prostě na to nemám sílu, co to je v tom Lotyšsku tady za peklo. Hrůzostrašné. Co 5 metrů změny rychlosti. Jsme vjeli na takové mega otevřené prostranství. Šauliaj. Tam nějaký servis, zdá se, po cestě. Bordel na cestě taky. A 80, ale to se tak rychle změní, že ani nemusím akcelerovat. Do servisu teď úplně nepotřebujeme, my teď spíše potřebujeme spěchat, abychom dorazili, kam máme. Takže jedeme na to. 142 km do cíle. Tady to taky vypadá strašně pěkně. Další rondlík, u všech rondlů je 50. Takže to nebyla předtím nějaká náhoda, to je prostě vyloženě, že u každého rondlu je 50. A jakmile se vzdálíte z rondlu, tak to skočí na 90, pak to za 10 metrů skočí na 80 nebo 70. Ale sranda musí být, tyhle, přejel jsem asi, já nevím, lišku nebo něco. Vypadalo to, že na cestě nic není a nějak mi to pěkně zadrcalo. Tak snad to nebylo žádné zvíře nebo člověk, nedej bože. Letiště Riga? OK. Tady budeme mít menší sjezd, kde zpomalím. Nechci to rozsekat. Ty vole, a napálit třeba do hasičů. Nás nesmí nic držet, jestli to máme stihnout včas. Takže ideálně žádné vyhlídkové místa, kterýma bych se chtěl zdržet a kochat. Ale tamhle asi někdo přijel zaplavat. Tam byla nějaká zaplata, to jsem viděl. Takže zvíře to nebylo tentokrát. Tam cestička, kdybychom se chtěli možná věnovat nějakým mokrým radovánkám. A jinak pokračujem. Zdravíme kolegu. Příjem 22 000 od Ivana, tak to není zlé. To se dá v přimouření močí. Na to, že to mělo zase celkem dlouhou cestu, tak je to málo, ale co se dá dělat? To je takové nějaké bažiny, mokřady. Něco na zemi. A něco před námi. A jsou v sobě. O, ty vole. Tak to bude drahé. To bych byl nechtěl bych být tím řidičem té dodávky. Pokud teda je na vině on. A už zíveme. Hodina 17 do cíle, hodina 36 do nutnosti spánku. Pohoda. Nechci sice spát přes den, ale nic jiného mi nezbyde. Tady další nějaký památník. Stop. Během fotomodu doufejme, čas neplyne, když je to pauznuté. Padá to na nějaký další válečný památník. Ale další, který bohužel nebudu schopen rozlousknout. Muzam Umzlea, ty vole, to nepřečtu asi ani náhodou.
1941 až 1945, tak samozřejmě je to opět válečný památník a to si samozřejmě nějakou tu fotečku zaslouží. To jsem nechtěl. Jsem dal vypositost barev nechtěně, až z toho byla taková nějaká sepijová fotka. Těch sliderů je tady dost. Jinak mám pocit, že jsem viděl dobře, že se do hry chystá nějaký nový tahač, myslím nějaký nový man, ale viděl jsem jenom takový kousíček nějakého článku a jeden takový nákres. Ještě jsem se k tomu nedostal, abych to nějak prozkoumal pořádněji, ale vypadá to, že SCS pracují tedy na novém tahači do hry. Vyhněme se tomuto bordílku. Tady máme něco na spaní po cestě. Už nám to svítí červeně. Pořád to vypadá, že bychom to měli ještě zvládnout. Ale tady budeme mít další mírné časové zdržení, protože nám tady jede vláček. Naštěstí ne moc dlouhý, takže můžeme vyrazit. A nezdrželi jsme se příliš, to bylo tak akorát načasované. Zakotvíme to na té benzínce, protože se vsadím, že potom tam někde poblíž té firmy už nebude možnost nikde. A to si myslím, že jako nestihnem. No. Jedem. Jedem. Jsme na hlavní, ne? Bude asi pokuta. Bude asi pokuta za nedodržení spánku. Sakra, kdy to je? 27 km už musí být tady, co by kamenem dohodil člověk. Nějaké farmičky kolem. Tak Lotyšsko také zatím solidně zpracované, dobře vypadající. Zajímavá místa, jak ve městech, mimo ně. Jen teda ta pokuta mi trošku kazí náladu, protože se blíží nezadržitelně. Jestli tu ještě budeme mít další přejezd, kde budeme muset stát. Nebudeme tu muset stát. Budeme to muset zpomalit. Už jsme skoro tam a je tam servis, kde se dá i vyspat. Jenom to tady musíme obět. Tak to pojďme obět, ale tady už bude jenom pajde. Jenom pade. Všude asi, no jasně. Je to taková nějaká obec. Cincinnati, já jsem to neviděl celé, já jsem říkal Cincinnati, co by tady dělalo Cincinnati. Dvigajtesi prjamo. Wow, co to tam je? Takže jsme ve Ventspils. A jdeme rovně tady nahoru. To je nějaký... Nevidím tam. Ano, vím, že mě zmahá unava teďka zelená. Povernite na levo. Tak pojďme. To vypadá taky parádně. Pojďme se podívat detailněji. To vypadá, že s tím si dali dost práce, že to tady vypadá pěkně. Podívejte se, podívejte se. Super, ještě to vylepším, ať lépe vidíme ostřeji. Krása, krása. Člověk tam sice nemůže samozřejmě se projet, projít. Prostě vidíte to třeba jako z dálky, nevidíte to úplně jako přesně, ale přesto si s tím pohráli a je to pěkně, pěkně vypiplané a pěkně vypadající. Přigotovte se k povrotu napravo. Tady hnedka zprava pod kopečkem, což bude docela zajímavá zatáčka. Povrníte napravo.
Приехали на выкладку. Приехали на выкладку. Приехали a rychle to odevzdali. Aj, teď nemáme čas se tady zdržovat. Jak už většinou dávám ty těžké, tak teď není čas ztrácet čas. Pojďme to tady zakotvit. Tak. Zase jsem viděl v tom zrcátku, které ukazuje před kabinu, to ohraničení, tak už jsem chtěl zastavit, ale to bylo teprve to první ohraničení, takže rychle. Odpojit to, zvládli jsme to. Zkasírujem, co bychom měli a myslím, že se přehoupneme na desítku. Ne, ještě ne. Ještě asi ne. O, těsně. 174 tisíc. To už jsou 2 miliony téměř. To je pěkné. A pojďme ještě zpátky. Zatím povrníte napravo. Protože tady máme hnedka kousíček servis, kde se můžeme vyspat, případně opravit, co by bylo potřeba, a případně pokud bude místo tam fouknout někde další nálepku, a bude to ideální místo, kde to dnes tedy zakončíme. Zatím povrníte napravo. Hnedka tady. Paráda. Truck servis. Jdeme. Tak. Pojďme to povypínat, odparkovat. Zasnout, vypnout a jde se opravovat. Není opravovat co 2 litry za to je nic. To je vůbec nic. Takže dámy a pánové, já myslím, že pro dnešní díl to bude vše. Já vám děkuji za pozornost do těle, pokud se vám video líbilo, samozřejmě pokračujte v psání komentů, nějakých tipů na cesty, na města, na zajímavá místa a uvidíme se brzy u dalšího dílu, kde bychom se měli vydat směrem asi na Litvu a na Polsko, takže uvidíme. Naviděnou, naslyšenou.